Naši Němci. Příběh lidové Podmalby. Venkovská světnička jako z pohádky v nejvýznamnějším místě v rohu s poetickým názvem Svatý kout stojí bytelný dubový stůl a nad ním na stěně lehce nakloněné do tmavé světnice visí zářivé obrázky malované na rubové straně skla. Pana Marie s malým Ježíškem, poslední večeře páně, ukřižovaný, nejsvětější trojice. A také jednotliví svědci, svatý Florián, ochránce domu před ohněm, svatý Linhard, který střeží dobrou úrodu, svatá Barbora, přímluvkyně za dobrou smrt a mnoho dalších. Luboš Kavka, náš největší znalec lidových podmaleb, si předmět svého odborného zájmu upřímně zamiloval. To jsou takové promodlené artefakty, promlouvají ke mně takovou řečí, trochu naivní, ale o to víc intenzivní, té lidové zbožnosti a lidové víry. Podmalby asi neoslní znalce výtvarného umění. Dnes by se mohlo zdát, že jde o záležitost marginální a zapomenutou, ale není to pravda. Tyhle obrázky mají stále mnoho příznivců a obdivovatelů. Pro Roztocké muzeum je pilně sbírá tamní etnografka Ivana Kubečková. Podmalby mě osobně se líbí a zabývám se jimi profesně v muzeu. Nevím, jestli by splňovaly estetická kritéria, estetické nároky třeba současných populací, ale prostě krásné jsou. A přestože zlatá doba podmaleb skončila v poslední třetině 19. století, kdy je postupně vytlačili levnější barvotiskové obrázky a fotografie, staří tvůrci podmaleb mají i dnes své následovníky. Jedním z nich je Jiří Honis z Jihočeských Opalic. Tady byla v Budějovicích výstava podmaleb někdy v 90. roce nebo tak nějak. A zkoušel jsem podle těch obrázků si namalovat. No a když potom se mi něco povedlo a že to byl třeba i zájem, že si někdo ten obrázek vzal, no, tak pak mě to bavilo ještě o to víc. Doslova do útrop podmaleb nahlíží restaurátorka Romana Kirchnerová, která se jim věnuje v Národním muzeu. Ta práce na podmalbách je určitě zajímavá v tom, že se tím nikdo moc nezabývá a opravdu je tam co zkoumat. Opravdu je ten prostor pro vlastní nějaký průzkum a to je asi to nejzajímavější, co na tom já vidím. Proč se podmalby v Čechách rozšířily, jak vznikaly, proč jich velká spousta nenávratně zmizela a jak si dnes poradit s restaurováním je zbylých? To všechno si v našem dnešním podcastu povíme. Zjistíme přitom také jednu málo připomínanou, ale pro náš podcast zajímavou skutečnost. Podmalby na území Čech vesměs pocházely z dílen, které bychom našli v oblastech osídlených německým obyvatelstvem. No ano, je to tak. Převážně z německých dílen na území Čech. Vyskytují se tam i moravské importy, ale nepřevažují rozhodně. Takže je dělali naši Němci. Ano, ano, dělali je naši Němci. Nejdřív si musíme vysvětlit, co to vlastně podmalba je. To je malba zastudena, která nevyžaduje žádnou tepelnou fixaci té malířské vrstvy. Je nanášena na spodní stranu obvykle tabulového skla a její tradice vlastně sahají až do starověku. Až do doby baroka to byla vlastně většinou záležitost těch horních vrstev společnosti a teprve poté se ty obrázky na skle dostávají do lidového prostředí. Tady vlastně dosáhly téměř masového rozšíření a po dobu 150 let zhruba od té poslední třetiny 18. století do konce století 19. tvořili jeden z nejrozšířenějších výzdobných náboženských artefaktů. Nebylo téměř chalupy, kde by se nějaká podmalba nevyskytovala. To jsou skutečně čísla v řádech tisíců, ba desetitisíců roční produkce v některých dílnách. Venkovští lidé si podmalby kupovali většinou na poutích, nosili si je z jarmarků a výročních trhů. Bývaly součástí výbavy bohatých nevěst. Počet a nákladnost těchto artefaktů svědčily o zámožnosti majitelů. Líbily se jim, zkrášlovali obydlí, byli na ně pyšní, ale hlavní funkce podmaleb byla náboženská. Vedle zobrazení Ježíše Krista a Panny Marie se těšili velké oblibě i jednotliví svědci.
Ten hagiografický okruh byl velmi rozmanitý, protože lidé vlastně požadovali témata, která zajišťovala ochranu jejich každodenního života, prosperitu a zdar jejich činnosti. Byli oblíbeni patroni jednotlivých povolání, stavů. V agrárním prostředí to byli například rolničtí patroni, ochránci proti živelním pohromám, nemocem, neštěstí a v neposlední řadě to byli jmenní patroni vlastníků. Láskyplnou péči venkovských lidí o jejich podmalby dokládá v knize 48. Jindřich Šimon Bár. Tak to ji popisuje. Všechny obrázky opravdu prohlédli a když oschly a přetřela je ještě suchým hadříkem vlněným, usmívali se vděčně na Hanýšku, která s nimi ustavičně mluvila. Teď se vám u nás líbí, co? Ptala se jich důvěrně. To věřím, pokoupili jsem také jako v Novém světě. A se zálibou si prohlížela ohnivé květy, červené růže, zlaté svatozáře i rudé pláště, jimiž světci a světice boží byly ozdobeni a přioděni. Ty lidové obrázky na skle k jejich základním znakům patří plošnost malby, redukce barevné škály vlastně na velmi sité, výrazné barvy, hojné uplatnění květinových dekorů a dalších ornamentálních prvků, jako jsou různé šrafury, spirály, tečky a podobně, a poměrně výrazné kontury, které vlastně sloužily ke snadnější reprodukci těch témat a zároveň usnadňovaly samotnou malbu. Prvotní výrobci vlastně se často rekrutovali z provinčních malířů na skle, kteří se začali orientovat na odběratele z lidových vrstev, začali uspůsobovat tu formální stránku těch podmaleb, ale i jejich tematiku vkusu budoucích odběratelů. Později se okruh tvůrců podmaleb rozšířil. Někteří z nich převzali výrobu od svých předků a do práce zapojili i další členy rodiny, lidi z blízkého okolí nebo i podobní obchodníky, kteří pak podmalby také prodávali. Jednodušší práce, jako třeba domalování pozadí, dělali v rodinných dílnách ženy nebo děti malířů. Vytvořit podmalbu nebylo zase tak složité. Sklo se očistilo a podložilo šablonou s konturami budoucího obrázku a z volné ruky se pak doplnily už jen drobnosti. Podobně, i když samostatně a s modernějšími prostředky, pracuje i Jiří Honis, současný jihočeský tvůrce obrázku na skle. Vlastně postup je obrácený než u normální malby. Maluje se na zadní rubovou stranu skla, čili je třeba počítat s tím, že obrázek se stranově převrátí a vlastně prvně se maluje to, co bude k divákovi nejblíž. Takže takový ty kontury, detaily, všecko se vidět vepředu a až nakonec se to celý podmaluje nějakým pozadím, potud taky možná ten název podmalba. Pracujete podle nějakých starých receptur nebo ty barvičky, co tu jsou, už jsou novější? Samozřejmě ty starý malíři to dělali tím, co našli v přírodě práškový barvy, který nadrtili v nějakém moždířku, takže to by bylo dneska moc pracný, protože dneska se dá dojít do obchodu a koupit docela dobrý barvy, kterýma to jde. Máte nějaké speciální štětečky, třeba z kůních chlupů a podobně? No, tak takové štětečky jsou z kůních chlupů, které jsou kvalitní, ale já používám obyčejný školní štětce. A jde o to si je trošku vypěstovat, jo? Protože začnu novým štětečkem, když se namaluje, vypere se štěteček, tak ho natužím mejdlovou vodou, našpicuju a nechám uschnout a on potom získává takovou paměť a je trošku vypelichá a tak je takový akorát na ty linky, ty nonky. Mohl byste chvilku pracovat? No, můžu, rozsvítím lampičku a... Je uříznuto. Nepříjemný zvuk. Ty návrhy, které třeba mám v Šanonu, tak tady je třeba svatá Lucie, kterou mám, na to se dá sklo. Musím najít tady červenou nebo takovou nějakou rumělku. To budu dělat tělové části, obličej, ruce, kontury, až se všechny kontury udělají, tak pak jsou to takové omalovánky, kde ty jednotlivé plošky potom vybarvuju. A učil jste se třeba na těch zdejších jeho českorakouských dílnách? No, tak samozřejmě, že tam jsem to hodně koukal, tak hodně z těch obrázků vycházím. A máte tu ty typické květiny, které jsou tady právě v těch
oblastech pohraničních, na těch podmalbách hodně často. Tak, podle těch ornamentů taky se pozná, odkud ten obrázek pochází. Pro každou oblast jsou typicky jiný ornamenty. Tady hodně jsou takový ty jihočeský růžičky. A jen třeba ze Šumavy kolem Kvildy, tam zase je to bez ornamentu, tam jsou jenom v obyčejných kulatých, oválných nebo čtvercových kartuších. Dá se podle toho určit, odkud obrázek pochází. Regionální znaky jsou pro odborníky i nadšené laické zájemce o podmalby důležité vodítko, protože tyhle obrázky jsou skoro vždycky anonymní, nedatované a bez jakýchkoliv údajů o dílně, kde vznikly. V těch jednotlivých oblastech, někdy i v dílnách, se vytvořila celá škála znaků, na základě kterých my ty obrázky na skle můžeme poměrně přesně ve většině případů lokalizovat. K těmhletěm znakům patří ta kresebná složka, kde je tedy důležitá hlavně kresba a kresebná zkratka obličejových partií. Dále sem patří barevná škála, formy květinového dekoru, obliba určitých témat. Mluví se například o pohorské škole, o severočeských podmalbách sklářského typu, o kladských podmalbách na skle. No a pak naši předchůdci vymysleli vlastně takovou terminologii a klasifikaci, která může znít až takovým kuriozním dojmem. Třeba největší odbornice na moravskou lidovou malbu na skle, paní doktorka Hasalová, si zvolila vlastně jako základ té své terminologie v uvozovkách obočí a ty malíře pojmenovala jako malíř zvlněného obočí, malíř vysoce klenutého obočí, malíř zalomeného obočí a malíř huňatého nebo štětcem malovaného obočí. Když se s tím setká člověk například z těch umělecko-historických úkrovů, tak se jenom směje, ale vlastně je to pro ty obrázky na skle příznačné a zároveň mi přijde, že je to takový doklad lidské laskavé terminologie. Potom ještě v takové úplně neformální komunikaci, kdy konzultujeme vzájemně některé sporné třeba záležitosti nebo se ujišťujeme o svém názoru, tak je to takový jako hrozně roztomilý, protože jako, je to fakt zalomeňák? Ne, určitě tohle bude zalomeňák. A co huňáč? Máte taky ve sbírkách huňáče? Takže vlastně to mívá někdy i takové jako půvabné podoby. Současné území naší republiky bylo v minulosti významnou oblastí výroby podmaleb na skle, dokonce jednou z nejvýznamnějších vůbec. A musíme znovu připomenout, že s výjimkou jižní a snad i střední Moravy to byla všude záležitost především německy mluvících obyvatel. V českých zemích ty dílny ležely v pohraničních oblastech s převahou německého obyvatelstva nebo prakticky německy osídlené a obepisovali vlastně jakýsi kruh, který obepínal střední Čechy, kde vlastně není doložena žádná dílna. Nejzápadnější dílna byla na Chebsku neboli Egerlandu, odtud pokračovaly vlastně ty dílny přes Šumavu k Novohradským horám, kde to byla vlastně také záležitost německého etnika, kde se ta výroba rozvíjela jak na české, tak na rakouské straně hranic. Dále to byly dílny na Českomoravské vrchovině, které patrně pracovaly jak pro české osídlení, tak pro ty německé enklávy, dílny v Orlických horách a hlavně dílny v sousedním Kladsku. No a nakonec to jsou dílny v severočeské sklářské oblasti, přes Krkonoše až na Dolnoslezské území směrem k Jelení hoře. Distribuce hotových výrobků vlastně byla zaměřena jednak na místní trh, jednak směřovala ve velkém na poutní místa, ale i trhy a jarmarky a ty její hlavní proudy toho vzdálenějšího obchodu tak směřovaly vlastně do míst, která nebyla saturována místní produkcí. Vzhledem k tomu, že dílny byly většinou právě v pohraničí, šířily se podmalby bez ohledu na hranice a národnost svých tvůrců nebo odběratelů. Podobně mezinárodní povahu měla i úcta ke konkrétním svědcům. Češi sice měli v oblibě svatého Václava nebo svatého Jana Nepomuckého, jenže oba tyto svědce uctívali také v Bavorsku a svatý Jan Nepomucký byl navíc oblíbeným rakouským svědcem.
přesto můžeme v pohraničních dílnách německé vlivy vystopovat. Ta německá zbožnost k nám vlastně proniká hlavně přes ty dílny v západních a jihozápadních Čechách. V těchto dílnách se vlastně můžeme setkat například se zobrazením svatých duší v očistci, takzvaných Armezelentafel, které jsou nesmírně populární v Bavorsku, ale se kterými se vlastně v Čechách prakticky setkáváme jenom v těch západočeských a jihočeských dílnách. Totéž platí například pro zobrazení svatého Šebestiána a stejné je to u svatého Linharta jako rolnického patrona, který je právě tady pod tím bavorským a rakouským vlivem velmi populární, když to třeba na Moravě ho vystřídává v těch lidových obrázkách na skle svatý Izidor. Na mnoha lidových podmalbách bývá také nápis, většinou jméno světce nebo název příslušného motivu. A opět, většinou tu čteme němčinu. To je asi nejvýraznější příklad, kde by se ta etnicita u těch výrobců mohla projevovat. Jinak vlastně ta formální stránka těch podmaleb je spíše podřízená těm regionálním variantám. Ve starší literatuře převládají názory, že vlastně na obrázkách vyráběných v Čechách se projevuje tendence, slovanská tendence k té zářivé barevnosti, ale ono to vlastně ani tak moc neplatí, protože ta první generace těch nádopisně orientovaných osobností poukazovala i na příklady, které pocházely vlastně nepochybně z ruky německých tvůrců. Co se týká těch nápisů, tak vlastně v Čechách a ve Slezsku naprosto převažují nápisy německé. Jsou tam ojedinělé výjimky, ale to jsou skutečně jenom výjimky. A pak jsou obrázky, které byly dodatečně, ale je otázka, kdy částečně přeškrabány nápisová páska německá zmizela, byl tam doplněn český nápis. Ale je otázka, jestli to provedli pozdější vlastníci nebo třeba nějaký národnostně smýšlející muzejní pracovník. To jsou ale opravdu výjimky. Na té Moravě vlastně z ruky stejných malířů pocházejí jak obrázky na skle s českými, tak s německými nápisy. Týká se to například takových ojedinělé dochovaných velmi reprezentačních podmaleb s loretánskou litanií, které nepochybně vznikly v jedné dílně, které maloval patrně český malíř, nebo je tam vyobrazeno desatero božích přikázání, jak s českými, tak s německými nápisy, ale to je vlastně dáno tím, že ty moravští malíři měli menší dílny, nebo to byli jednotliví malíři, kteří pracovali i třeba pro odběratelské zázemí z německých jazykových ostrovů, pro německé obyvatele Brna, Brněnska, Jihlavska, Vyškovska nebo v okolí Polné. Když to ty obrázky na skle z českých zemí, které se produkovaly ve velkém, tak vlastně ty německé nápisy si myslím i pro české odběratele nehrály žádnou roli, protože jméno světce většinou je podobné. Zkratka H nebo S z latinského Sanctus nebo německého Heilig, myslím si, že pro ty odběratele nebyla tak významná. Pro ně bylo vlastně významné to téma. Navíc mnohdy vlastníci byli vlastně pologramotní nebo i výrobci. Většinou to byly nějaké pomocné síly, obsali ze šablony nápis a vlastně ani se nezabývali tím, co ten nápis znamená. Podmalba je ze své podstaty zranitelná. Pokud byla odložena někam do komory či do bedny na půdu a přečkala, tak zaplať pámbu. Čas uplynul a postupně, když byly ty podmalby objeveny, tak se dostaly třeba darem do muzejních sbírek nebo i do některých soukromých sbírek. Ale je jich pouze zlomek. Nepochybně obrovské množství prostě těch artefaktů přišly ke zničení. Otevíráme poslední kapitolku našeho podcastu věnovanou smutnému konci lidových podmaleb na skle.
Opravdu jen málo z nich mělo to štěstí, že se dostalo do muzejních sbírek a má tedy šanci na odborné restaurování. Na konzervátorském pracovišti Národního muzea se jim věnuje Romana Kirchnerová. No, většinou je poškozená hlavně ta adjustace, takže rámeček nebo zadní krytí těch podmaleb, závěsy anebo spodní lišty těch rámečků. Tam vzniká potom i nejvíc problémů, že vám celá ta podmalba spadne ze stěny třeba. Takže poškozenou adjustaci mívají prakticky všecky. A potom dalším problémem je samozřejmě ta barevná vrstva, která se postupem času začíná odlupovat z toho povrchu skla. Vidíte, já bych řekla, že největší problém budou různé praskliny. Praskliny jsou až to další poškození a je to poškození, které se dá na rozdíl od té barevné vrstvy poměrně dobře opravit. Problémem je, když to sklo chybí a musí se doplnit. Problém je sehnat to stejně tlusté sklo, takže jakýkoliv střípek skla, který je tenčí než 1,5 mm, je pro nás vzácnost, takže skladujeme kdejaké střípečky právě z nějakých starých rozbitých oken a to používáme právě na doplňky, protože dneska už se takhle tenká skla běžně nevyrábí. Existují sice firmy, myslím, jde v Polsku, že jakoby foukají pořád z válců, ale jinak samozřejmě ploché sklo už se vyrábí plavící technologií a tam se pod nějaký 1,6 mm nedostaneme a to je strašně tlusté, protože běžná podmalba má 1 mm tlusté sklo. Takže opravdu mít zásobu starých skel je velmi dobré. Vzpomenete si na nějakou takovou úplně nejtěžší práci s podmalbou? No, bylo jich spousta. Ono totiž vlastně člověk, když tu podmalbu dostane na stůl, tak většinou si říká, jo, to bude dobrý. Je to prasklý, má to špatný rámeček a pak to otevře a zjistí třeba, že celá podmalba je nalepená na nějaký papír nebo na něco takového a tam vzniká ten problém. Ale jinak obecně nejvíc práce je s podmalbami, které se někdo snažil několikrát špatně opravit. Takové ty domácí opravy izolepou, kobercovou páskou a takovými podobnými věcmi, které jsou právě vidět, ale až z té zadní strany. Vy když to vlastně otevřete, tak co vás tam čeká? Tam potom už jsou ty barevné vrstvy? Ještě tam je většinou vložené nějaká mezivrstva, bo tam jsou většinou vložené nějaké papíry. Nejsou tam nějaké vzkazy? Někdy tam je dopis. A poměrně často, a mi to přijde jako zajímavý, že často tam bývá vložený nějaký školní sešit. Cvičný sešit na domácí úkoly, tady často právě německy psaný. Když potom máte vlastně před očima samotnou tu podmalbu, poznáte z ní, jakým způsobem vznikala? To jsou věci, které vznikaly v lidovém prostředí, takže tam nějaká složitá technologie ve výsledku není. Pokud vynecháme tedy podmalby sklářského typu, v těch sklářských oblastech tam využívali ještě nějakou další technologii, kromě té čisté malby. Broušení, zrcadlová pozadí, doplnění zlatem. A zkoumáte ty barvy? Z čeho jsou? Zkoumali jsme barvy. Tam mě u té barevné vrstvy hlavně zajímá její rozpustnost. To vlastně já si musím zjistit vždycky, ale to jsou takové jednoduché zkoušky, že opravdu člověk vezme od vody přes líh, po nějaké benzíny, organická rozpouštědla a na kousíčku si zkouší, jestli když to vezme jako čistidlo, tak jestli si to náhodou neumyje úplně celé. Takže tam je potřeba zkusit i opravdu každou z těch barev, protože bývá obvykle, že každá z těch barev, nebo aspoň pár z nich, je rozpustná v něčem jiném. Modrá barva jde krásně třeba i čistit acetonem, nic se jí nestane a člověk tím acetonem šáhne na červenou barvu a okamžitě ji rozpustí. Používání různých pojiv bylo v tom lidovém prostředí běžné, protože oni prostě vzali, co měli a měli třeba namícháno a věděli, že červená barva se jim líp rozmíchá, má lepší barvu, hezčí odstín v nějakém jiném pojivu, než třeba právě ta černá, modrá a tak. A co to je za barvy většinou? Lihová tempera byla nejčastější, ale jinak oni opravdu použili, co měli, byly tam různé přírodní gumy, přírodní pryskyřice, olejové barvy. Je vaším cílem, aby ta podmalba vypadala jako nová? Pro soukromé sběratele je poměrně zásadní, aby ta podmalba opravdu působila celistvě, nepoškozeně. Ale naopak pro muzejní účely se vlastně snažíme ten zásah minimalizovat. Samozřejmě vždycky je důležité ty zásahy dělat tak, aby byly vratné. Především u těch retuší. Já používám barvy, které jdu velice jednoduše rozpustit jiným rozpouštědlem než ta samotná malba, takže není problém vzít hadřík, namočit, umýt.
Samozřejmě třeba to lepení je větší problém, protože tam zase je podstata toho, aby to drželo pohromadě, než právě důraz na úplně dokonalou reverzibilitu. Ale všechny ty zásahy jsou vratné. Vyplavá a náročná práce, kterou dnes restaurátoři pod malbám věnují, kontrastuje s tím, jak se z obrázky na skle nakládalo v minulosti. A nejde jen o to, že vyšly z módy a skončily na půdě. Tenhle vcelku nevinný artefakt se totiž dostal do víru dramatických událostí 20. století. Odsun německého obyvatelstva znamenal částečnou likvidaci fondu těch lidových podmaleb, které se dochovaly v terénu, protože s likvidací německých vesnic se likvidoval i mobiliář jejich domů a vlastně nějaké cílené sběry v té době neprobíhaly i vzhledem k tomu, že to byl vlastně majetek nepřítele. Ty sběry vlastně probíhaly jenom ojediněle a zásluhou a na svou dobu asi velmi odvážných a progresivních muzejních pracovníků. Ale ono vlastně k té likvidaci toho fondu docházelo i v tom českém jazykovém prostředí, protože to byl vlastně z hlediska tehdejší státní moci takový ideologicky nežádoucí artefakt. Byly to předměty náboženské povahy, takže výzkum té problematiky a sběratelství se u nás pozastavil. Ty obrázky na skle se přestěhovaly do depozitářů, ve kterých byly uchovávány často v naprosto nevhodných podmínkách. Zacházelo se s nimi všelijak. Vím třeba i o muzeu, kde ten fond stávajících podmaleb byl spolu s dalšími náboženskými lidovými artefakty v 50. letech téměř obřadně zničený ve veřejných prostorách. No a k takovému boomu zájmu odborné, tak i laické veřejnosti došlo po převratu v roce 89. A od té doby v mnoha muzeích se ty sbírky cíleně konzervují, přestěhovaly se do lepších depozitárních prostor. V řadě muzeí vlastně vyšly odborné katalogy, které podávají rozbory tamních sbírek. Na závěr je třeba říct, že autorem těchto katalogů, které mívají podobu obrazových publikací, je právě Luboš Kafka, náš přední znalec lidových podmaleb, z jehož práce vychází i tento podcast. Slyšeli jste v něm také etnografku Ivanu Kubečkovou, autora podmaleb Jiřího Honise a restaurátorku Romanu Kirchnerovou. Podcast o lidových podmalbách na skle natočila pro Kolegium Bohemicum Hana Soukupová.